Tak ono to bylo pod vodou, tak... Jo, to... Teď je novinka, že, a bohužel jsem četl dokonce státní zástupci, že se má zrušit ta trestní zodpovědnost firem. To znamená... odpovědnost firem, no to se nemá zrušit, to by bylo tak, špatné. Jak to je? No má se to trochu upravit. Trochu přirušit, takhle, aby to zůstalo v zákoně, ale přitom se nic nestalo jim, jako... No to si myslím, že by si spousta lidí přála, ale to se pletou. No jak ono to dneska? Dneska to je tak, že a to není tak dlouho tenhle zákon, že jo? Že ty firmy, když jsou zločinci, tak jsou trestně zodpovědní jako fyzická osoba. To znamená jednatel nebo kdo může být obviněný? No jednatel může být obviněný tak jako tak. Jako to je ta fyzická osoba, ale tam jde o to, že tedy skutečně firma. I ta společnost může dostat pokutu, než kvůli teda může být zrušena, když je úplně nejhůř. A na tom se nemá nic změnit, jenom se tam zavádí jaksi nějaké vyvinění, osvobození té společnosti pro případ, že ona dělala, co mohla, aby uhlídala toho člověka a neuhlídala ho. No ale ona dělala, co mohla, to zůstane v definici, pokud dělala, co mohla? Pokud udělala vše, co od ní bylo možné spravedlivě požadovat. Jo, takhle, co bylo možné spravedlivě požadovat, což posoudí potom soudce. Přesně tak. No, takže to je jeden z těch problémů, že my jsme závislí na těch soudcích a soudci pak řeknou, že oni usoudili, že spravedlivě musí uznat, že se pokusili a dělali, co mohli. Jako ta soudkyně s tou paní Naděvou usoudila spravedlivě, že všechno to bylo v pořádku. Jsme závislí na soudcích, ale na druhou stranu druhá alternativa je, že bychom byli závislí na nějakém absolutistickém mocnáři a to by asi to nebylo ještě horší. Lepší, no, ale na druhou stranu, když vy máte na starosti soudy, tak tam byla ta koncepce toho speciálního nějakého státního zastupitelství, to se vám taky nelíbí, že jo? To se mi líbí, to se vám líbí, to bude, to je hrozně potřeba, to budeme mít. No ne, ale a proč se to tak vleče, protože řada těch právníků, to je tak vždycky, má připomínky k těm vašim zase návrhům nebo k té bílé knize? Protože skutečně na ty věci to hold není jednoduchá matematika, kde by teda každý si to mohl spočítat a dá se o tom přijít do nekonečna, no, takže hold se přeme a pak to trvá. Já vím, no, ale tak nějaký koncept tam je, taky se dá použít něco, co už jaksi se osvědčilo v Evropě, ve světě, ne? No jistě, no, ale my přijdeme s tím přesně, že řekneme, uděláme to, jako to mají v Rakousku, takový hezký koncept, a oni říkají, no tak to je pěkný, jak to mají v Rakousku, ale taky je třeba Rumunsko, tam to mají jinak, tak co kdybychom to udělali tak, jako to mají v Rumunsku, a mně se líbí, jak to mají v Německu. A přemese a přemese. A kdo to říká tohleto? Jako myslíte ty právní teoretici a odborníci? Jo? No tak dobře, ale je na vás, že jo, čemu dáte jaksi tu přednost. Tak čemu vy dáte přednost? No v tomto konkrétním případě jsem dal přednost tomu Rakousku a teď to tedy prochází těmi fázemi toho legislativního procesu, což je nesmírně dlouhé a znavující, protože vlastně, když to všechno posčítáte, tak ten legislativní proces trvá rok, rok a půl. Takže když si vezmete, že ještě docela dlouho to připravujete, no tak to toho moc nestihnete. No oni říkají o vás, že vy jste takový jako takový nedružnej nějaký, nebo co jsem koukal. Že se tak s nima nebavíte, přátel, teďko si stěžovali dokonce, že nechodíte na ten ústavně právní výbor, nebo co? No, tak už jsem tam mezi tím párkrát byl, tak už si... Už jo, takže vy to berete, že když jste se zastavil, že jako by mohli chvíli být teď klidný. Jsou klidný. Jsou, jo. Doufám, že potom dnešku teda zase nepřestanou být, ale... No ne, ale ono tam několikrát bylo, že vy si tak jako vyskakujete po svým trošku. Jo, no, tak to jste neměl chodit do politiky, že? To jste jsem neměl, si, no. Když jste si chtěl cvičit takhle. No. Tak vy jste tam šel ze soukromí praxe, že jo? Vy jste byl v právní kanceláři. Jaký to bylo takhle tam přijít? No tak jako když přistanete na nějaký úplně cizí planetě, kde všechno funguje úplně jinak. Jo, no tak ono tam trvá všechno dlouho, že jo, protože to musí projít všema těma patrama, těma institucema. Teď ty úředníci, že jo, tak oni už tam takových ministrů měli, oni to umějí, se říká. Oni vám to rovnou dají najevo, že takových ministrů už tam měli. Bylo, jo. No, tak. Takový nějaký jogíny jste tam nenašel mezi
Ne, to... Že byste si tam udělali takový oddělení jogy na ministerstvu. Že bychom si tam že byste k sobě měli blíž, jako. No, tak to zatím ne. To není. Na vládě taky nějaký jogín, je tam někdo? Dan Ťok cvičí taky. Dan Ťok taky. No. A nově nebo od jak živa? Oni možná někteří začnou cvičit, až se seznámí s tím oborem, jako. Ne? No ne, že, zeptat, že byste si udělali takový jogínský oddělení. No a jedna bude pracovní, druhá bude stínová jenom. Ta bude na vztah jenom. A nebudou se nemít rády potom? No budou se nemít rády, no. No a tak to bude na vás. No právě. No to je jedno, no tak tu jednu zatížíte tak prací, aby neměla čas se věnovat tamtý. A tamtý se pak budete věnovat všechen čas, aby si nevšimla, že tam ta pořád pracuje, no. Ale a vztah je hned a nemusíte ani domů. Máte ho na pracovišti a kontinuálně. A vůbec sekretářky já doporučuju. Jo? Protože ty jsou lepší než co jinýho. Máte jenom jednu, jo? Já mám jenom jednu, no. A pak máte náměstky nějaký? Taky mám, ale to jsou teda muži. To taky, a to vám namenujou ty politické strany ještě, že jo? Dva z nich mě namenujou. Namenujou, no. No to nic, ne, náměstci tak ničemu, ne. Ty jsou tam no. Jenom, aby někde, jako že se tam všichni hlídají furt navzájem, ne, ty politické partaje. Tak oni pracujou, já, ty politické strany byly docela štědrý, já jsem měl štěstí, dali mě docela dobrý náměstky, nebo docela, dali mě dobrý náměstky, jo. Tak oni a pracujou. A co ten náměstek, jako, co on řeší pro vás? No on řídí ty části toho ministerstva. No dobře, a tak jeden třeba dělá co? Tak jeden třeba se stará o to vězeňství, jo. Další se stará o legislativu, o soudy, další se stará... Spíš no, si pak můžete klást otázku, co tam dělám já, že jo? Já si nekladu, mě to je jasný, myslím, tam minister, co cvičí jogu v podstatě. A dává tomu tu politickou linii, že jo? Tak by to mělo být. Která se slibovala lidem teda a tak dále. Teď další, koukal jsem, že věznice, tak Klaus je vyprázdnil, ale prej jsou už zase plný. Tak to jsme věděli od začátku, že to je jaksi opatření, které nemá v sobě nic koncepčního, že prostě na chvilku teda pustí ven a oni tam zase přijdou postupně zpátky, takže no, už je tam zase máme. No, my jsme nějaký ale rekordmani v Evropě v počtu vězňů. Jsme... To je pozoru a přitom většina těch, co mají být zavřený, nejsou ještě, že? No to je taky pravda, no. To by se ani nevešli, kdyby jsme chtěli, tak to není kam dát. No to je třeba problém, že nám se zrychluje trestní řízení, ty soudy soudí rychleji a díky tomu se nám začínají hromadit ty vězni, jo, protože oni nám neodtejkají tak rychle, jak nám teďka přichází. No tam bychom potřebovali stavět věznice, nebo co s tím, jako? Tady pak budou samý věznice možná jednou. No tak to je zajímavá zrovna věc, že my vlastně nevíme, co to udělá, protože tohle celý způsobila změna trestního zákoníku někdy v roce 2010. Tam se zpřísnily tresty. Takže začal narůstat počet vězňů. No ale do toho, dřív než se to stihlo ustálit, tak přišla ta amnestie. Takže my pořád nevíme, kde je ta hranice, kde se to zastaví. Jo? A jsou na to různý matematický modely, které jsou zajímavý zejména tím, že jsou pozitivní, protože říkají, že už by se to mělo brzy zastavit, ale nějak se mi zdá, že každýho půl roku dostanu novou verzi toho modelu a vždycky je to tam zase ještě o půl roku posunutý. Dál. No, tak... Na kolik je u nás asi vězňů? Asi. Máme v tuhle chvíli něco přes 20 tisíc vězněných osob, což jsou všem i lidé, kteří jsou ve vazbě, takže asi 18 tisíc vězňů no a máme. Ta vazba, to je taky šílenost. Není, jako vy jste nevinnej vlastně v období vazby, ale v podstatě podmínky máte jak středověk teda. Tak za středověku to ne. Už ne, ale myslím si, že to je zrovna oblast, kde je hodně co zlepšovat a postupně rekonstruujeme ty vazební oddělení, tak aby to tam jako nevypadalo. Jako, že se tam vymaluje, jo? Tam, nebo... No, tak ono, jako popravdě, kdybyste tam byl zavřený, tak byste byli rád, kdyby vám někdo vymaloval, jo? To věřím, no, to věřím. Tak, taky, že bych vůbec měl s kým promluvit, že jo? No tak to, že vám tam někdo maluje, neznamená, že s váma bude mluvit zase, že? No ne, tak já bych se pokusil aspoň, nebo měl bych pocit partnerství, a pak si vždycky čtu, že tam měli ty vězni mobily, já nevím, co všechno, čili no, to stejně moc nefunguje, že jo? To se tam pašuje. A já viděl záběry nějaký, já neřím, myslel, že to je nějaký pokojík, že to je nějaký pořad v obydlení. A pak jsem zjistil, že to je z kriminálu. No, fotky, obrázky, to, útulný to bylo. Jo?
No tak to my bychom chtěli celkem, aby to bylo útulný, protože... Jo, aby mu nebylo smutno, aby neměl depku, že je ve vězení. No ne, no tak ono ta nějakým způsobem to prostředí působí na ty lidi a když jim uděláte ošklivý prostředí, tak je asi nějak zvlášť nezlepšíte. No, a vy máte nějaký přehledy o tom, kolik lidí se zlepší ročně z těch vězňů? No právě, že u nás hrozně málo a že se díváme na západ od našich hranic, kde právě jednak i ty počty vězňů jsou nižší, ale i zejména teda právě ty recidivy jsou nižší, čili ty lidi častěji se polepší a jdou na to teda právě tou cestou, že ty vězení tam vypadají mnohem jaksi lidštěji než u nás. A pak se furt psalo o těch náramcích? Pak se zjistilo, ale že podvod byl už ta soutěž na ty náramky nebo co, že jo. Tady je problém, vždycky se jako vymyslí nějaký technologický řešení, ale pak je takovej podvod to, jak se zadá to řešení, že na to už samotný nedojde nebo co? No tak my jsme teďka, zase jsme se do toho pustili a zase jsme to vypsali a já teda doufám, že to podvod není, tak jsem docela zvědavý, až otevřeme obálky za pár měsíců, tak za měsíc nebo kdy to bude, tak co se v nich dočteme. No, no ne, ale tam bylo, že se řešilo ty mobilní telefony nebo co, nebo ty mobilní operátoři, že to se taky furt řeší, ta věznice to má nějaký speciální... No to zase byly tenkrát ty rušičky, co nerušily, že jo. No. To mělo rušit vězňů vlastně a kdyby náhodou měl mobil, tak aby mu nefungoval díky rušičce. To bychom docela potřebovali, ale po té zkušenosti s těma rušičkama, co nerušily, tak se do toho asi teďka nepustíme radši. No. Čiže ale rušičky tam byly daný, zaplacený, akorát nerušily, ale jinak ten tender se jako... Tichý rušičky. Ten tender se realizoval, všechno klapalo. Tehdy asi to tak klapalo, no. No a prosím vás, když se koukáte na výroky těch soudů třeba, tak vy do toho nemůžete mluvit na jednu stranu. Nemůžu. A na druhou stranu oni říkají, že chtějí mít takovou tu správcovskou soudní radu, že jo? Kdy ty soudy sami si dělají takový regulační orgán. A vám se to prý nějak nezdá? Tak nezdá je silný slovo, ale oni trošku to bylo na tom začátku, že přišli a tak říkali vlastně, no víte, ty ministři, oni to dělají vždycky blbě, oni nám vůbec nerozumějí, oni vůbec nevědí, o co jde, tak prosím vás, dejte už nám to a už nám do toho nekecejte. Jo, jakože si to budeme sami regulovat. To tak zase jako přece jenom mám trošičku větší ambice, než jako tohle. Jaký máte vůbec ambice, pokud jde o spravedlnost? No, aby ty věci se posouvaly k tomu, aby fungovaly. Aby no ale tak co vy v tom zmůžete ve spravedlnosti? V rámci teda soudních zákonů něco, v rámci těch legislativ? Tam zejména, no. Ale to je docela důležitý. To je, no. No a z hlediska politiky máte nějaké ambice? Ne. Tak proč jste tam vše? No, já jsem se tam spíš dostal, než jsem tam šel. Jo, tohle se mě stalo ze základní školou. Já tam nechtěl, ale byl jsem tam. No ne, tak máte na to taky, že jo? To je taky zvláštní svět, že jo? To je. Jeden zvláštní svět je ten státní úřednický a pak ten politický, že? Ten je mimořádně zvláštní. Ten. Jo. A vyžaduje jako hodně jógy, jo? Nebo? Vyžaduje hodně jógy. Jo. No, pardon, vám je teďko kolik let? 630. Jste velmi mladý v politice, že jo? Tak byli i mladší. No to já vím, ale většinou to blbě dopadlo. Blbě to právě, jsem vám to chtěl decentně naznačit. No. Ale vy to víte, no tak ne, tak někoho to samozřejmě naplňuje. A... Tak mě to úplně nenaplňuje. Nevnímáte to tak jako... To naopak někdy si říkám, je to, ta politika je prostor, kde se strašně plítvá časem. No, dobře. A, no ne, tak ale tohle by mohlo být výborný. A ještě tím, že byste si teďko už mohl dělat promo jako ministr na to, tak byste získal výhodnou pozici potom. No to je pravda, no. No. To bych měl začít asi. A vás to baví jako takhle letět vyloženě? No to mě baví. Jo. To je... A umíte se řídit podle těch navigací? Přístrojový lítání umíte? Přístrojový lítání, na to teda ještě nemám ty papíry. Jo, takhle. Zatím musím lítat podle vizuálu. Vizuálu a když je mlha, tak... Když je mlha, tak sedím na zemi, no. To.
No ne, když zjistíte, že je mlha nahoře, no tak... to je dobrý se teda podívat předem, pač pak už je trošku pozdě. To já nevím, jestli jste četl Noční let, tak víte, jak to dopadá pak, že? No to vy, no. Čili vy, když jste nahoře a zjistíte, že je mlha, tak jste bezradný? No tak jako existují nějaké nouzové varianty řešení, ale spíš ne, není radno to zkoušet. No. Jo, takže já bych ještě nakonec mohl přiletět do Ostravy celý od bláta, ale že jsme přistáli v Oranici někde, kde nebyla mlha, 100 kilometrů od Ostravy, ale nebyla tam mlha, protože tam byl mrak. Má to nějaké nevýhody ještě trošku tam. On pan Pelikán neviděl, tak to šoupnul tamhle. No a vás to naplňuje jako takovým adrenalinovým uspokojením? To... Tak když je tam adrenalin, tak je něco špatně teda, jo. Jo. No ne, myslím, proč to děláte, že vás to tak... No tak je, jednak je to hezký, je to taková svoboda opravdu, když jste v tom vzduchu. A, no to jo, to je hezký, no. Můžete si kam chcete a... No ne, a kam jednak... chcete, snad kam vám řeknou, nebo... Ne, ne, to si můžete lítat tak... Jak chcete. Tak vy se můžete motat kolem dopravního letiště. No tak jsou místa, kde je lepší, nebo kde nemůžete, ale, no. Ale normálně po krajině si můžete jako, no to jo, jako no letět to, kam chcete. No. A je tam spousta práce, kterou, nebo jako práce, spousta věcí, které musíte dělat najednou, až musíte mluvit do rády a musíte koukat do mapy, kde jste, jste se ztratil, že, tak se hledáte. Teď oni tam jo, nejsou takže... cedulky, takhle, když to koukáte ze zhora, tak vidíte vesnici, ale nevíte, jak se jmenuje, že nemůžete se nikoho zeptat, pač tam nikdo není. Můžete, ale neodpovívám. No. Nebo... Jo, takže vlastně si velice no, teda vyčistíte hlavu, protože... Vy tam máte teda plno práce, koukám, že to je takový jako zmatečný lítání trošku, že jo? To, kde jsem a tohle a teďko jestli je vidět a podobně. Tam samozřejmě, ale tam si nikdo nedělá tu naději, než to vy furt máte roupy jako... Že nějak pak stejně, že jo? No a měl jste někdy bouřku už nebo něco takového? Zatím ne. No, to je jaksi věc té přípravy před tím, abyste do toho neletěl. No tak si to odlítejte, protože abyste mohli dělat to taxi, tak to musíte mít nějakou praxi. To bych chtělo. No. No, takže ono by bylo dobré, kdybyste měl něco. A to Pelikán je vynikající jméno na malý aerolink. Lauda měl ty větší a vy byste mohl mít... Lauda, ale není žádný pták teda. Ne. On měl taky velký letadlo. No, ale vy byste mohl mít celou letku malejch, že byste pak dělali takový jako stěhování pelikánů a mohli byste dělat slavnostní lety na jaře a na podzim. Jakože se stavujete do teplejch krajin, do Benešova třeba a pak zase. No a nahoře taky s tím můžete přistát, kdybych chtěl do Tater. No, tam bychom museli najít nějaký letiště, ale jo, jsou tam letiště pod těma. Kucema, no. Víte, kde je? No, musíte najít s tím letadlem. No to je blbý vždycky, no. No blbý, no tak. No to byste se divil, jak jste kousek a furt nevíte, kde to letiště je. Zeměl ty travnatý, ty se blbě hledají. Oni vypadají stejně jako ty pole vedle. Je vidět, že teda pro vás je to opravdu dobrodružství. A samotný letiště jenom najít je vzrušil. To je, takže, to je velký vzrušost, no, když ho nemůžete najít. No, a když ho najdete, tak na něm přistanete, ať už je to kdekoliv, ne? Že si to užijete jako. Vy jste ženatý, pane ministře? Já jsem rozvedený. Rozvedený. A nechystáte? Nechystám. A jak už žijete si sám teďko, jo? Tak si žiju, no. No tak to je od vás hezký. Že jo? Čili vy si tak užíváte sám teďko? No tak já spíš pracuju teďka, než co jiného. No dobře, ale tak nepracujete ve dne v noci, ne? Ne, někdy spím taky. 8 hodin. V kéžbě, no. Jako kvůli práci, ne? A skutečně vám to brání v tom, že nějaký partnerství není možný navázat v období té funkce? Tak já si myslím, že jako nějaký partnerství asi je možný sice navázat, ale toho volného času málo kdy máte volný víkend celý třeba. Mm. Jo. Takže jak si zejména tedy navazovat takto nějaký partnerství, no, to nezní úplně jako romantický víkendy někde. No dobře, a tak může tam být sekretářka a pak nepotřebujete ani volno, že jo? Teď přemýšlím, kde může být ta sekretářka. Kde může být sekretářka? No na ministerstvu, pane na ministerstvu, místo mě. Ne, u vás. U mě. To je... To jste neslyšel ještě? Že vy byste měl sekretářku. To by bylo skvělý, ne, to mám. To...
Naštěstí, to se mi všechno stará. No tak, to se mi stará. Že někdy vznikne, já jsem dítě šéfa a sekretářky, nebyl ministr můj otec, ale já jsem dítě šéfa a sekretářky. Pojďte, jak se to povedlo. Aha, takhle. Takhle to funguje. No, to jste neslyšel ještě nikdy? No, ještě jsem takhle neuvažoval, tak to je zajímavý. No, můžete mít dvě sekretářky. Víte proč? No, můžu pak mít třeba dvě děti najednou, nebo... Ale teda, a nechtěl byste to tak si dělat tady v Česku? Nebo v Česku a na Slovensku? No, tady asi lidi můžou jet tím autem, takže... Tak... No, ne, ale víte, jak to vypadá, to je všechno zacpaný, že když spěcháte. A Pelikán, tak si to by vypadalo dobře na to. No, já letím s Pelikánem. To je dobrý na letadle Pelikán, ještě bych udělal zobáka. No, letíme s Pelikánem. Jste mohl lítat Brno, Ostravu, Bratislavu, Karlovy, to je všechno zaflákaný, ty si o něco tam se nedá jet. Nebo tam nevíte nikdy, za kdo tam dojedete, takže to končí tím, že buď vyjedete den předtím, anebo vlakem, nebo tak. On kolega Ťok slibuje, že už postavíte dálnice, takže... Dobře, to říká kolega Ťok, ale byste zatím mohl lítat, že jo? No teď nemůžu, teď jsem ministr. Takže pokud on do té doby dostaví ty dálnice, tak já musím do Jižní Ameriky. No buďte klidný, já myslím, že bude šance si zalítat ještě. Ne, prosím vás, kdybychom to tak jenom bajvoko vzali, třeba Ostrava, kolik by to bylo s váma, s tím Sokolem? Je to starý křáp, jako co si vem, ale... Jako jak rychle se tam dostaneme? Ne, jak rychle, finančně, kolik by to stálo. Kolik je tam míst? Jsou tam tři místa. Tři místa, celkově? Ne, čtyři. Čtyři, ale tři. Já bych tam potřeboval být u toho, takže... takže zbývají tři. Nikdo vás nevyhazoval. To máte z té politiky, že už se bojíte o to svoje křeslo. Čili vy a vzadu dva a jeden vedle. Tak. No, takže tři by mohli letět, no. Tak kolik by to stálo Ostrava? Kolik dáte? Ne, kolik já. Já myslím, odhadněte tak náklady a já vám pak řeknu marži. Tak náklady do Ostravy, no. To vyjde tak, když to velice hrubě teda, tak 3 000 třeba jsou náklady, 3-4 000. Tak za 3,5 můžeme letět? No to nemůžem, no. Jak to? Pane nějaký. To vám je málo? To mě je teda málo, no. Ale pro vás, jo. Za no ne, já, ne, pro mě, myslím linku takovou, jako je Uber, takže by byl Pelikán, no. Víte, byla by aplikace Pelikán na mobilu. To je hezký nápad. No, a tam bych si dal Brno zítra a tam by mi to píplo už letí a ukazovalo, kde jste. A tam by bylo bouřka, Pelikán se zdržel. Tam by bylo konec bouřky, Pelikán neznámo kde. Přistál ve Varšavě, zdraví vás. No ne, ale tak 3 000 dobře, no tak ať nežeru, tak 4,5, 3 lidi, kdybychom letěli, no. To se můžeme domluvit, no. Tak... No dobře, a čas? Za dlouho tam doletíme? No. Tak do té Ostravy za hodinu a půl, řekněme. Hodinu a půl? No to nejste daleko od vlaku už, čověče, ale... No teď říkám, to je ono. Já jenom ještě budu mít vyřvaný, máte tam sluchátka, takový nějaký jako... To jo, jo. No. A občerstvení byste dával nějaký, ne? No, tak teď už ho nedává ani v ČSA, pokud vím. Já vím, ale to, proto letím s Pelikánem, že to... Je jiný kafe, ne? Tak kafe aspoň... Ona vlastně vedle vás by mohla být ta letuška, to by mohla být ta sekretářka. A ta se otočí pak. A ta by nám dávala kávu a případně... Ono to trošku hází, ale tak... No tak to doufám, že když byste letěl se zákazníkem, tak ty bouřky oblítnete, ne? No ono to hází, když není bouřka. A teď je další věc, umíte s tím přistát v mlze? Ne. Čili tam přiletíme, vy řeknete mlha a... Máte na zpáteční cestu? Jo, to jo. A nesmí být mlha teda i zpátky. Jo, kdyby, že se hledá, kde není mlha. No a jak děláte údržbu? No o to se naštěstí starají mechanici. To já bych neuměl. A to máte nějaký svý mechaniky, jo?
Ne, tak to jsou na tom letišti, kde bydlí to letadlo, tak to jsou mechanici. A máte na ně spolehnutí, jo? Jo, to jsou moc šikovní lidi, naštěstí, doufám. No ne, ty jsou klíčoví. Jsou. Znáte to, to pak padáte a oni dělají jenom... Jardo, tak to prdlo! No ne? Jsou klíčoví lidi? A to si můžete vybrat, nebo to je prostě servis pro letadla? To jsou servisy, ale můžete si vybrat mezi nimi a vybírá se, jsou takový, kam člověk třeba jako mu řeknou. Ty ostatní, hele, tam bych asi nechodil. Dobře, ten motor třeba, to je starýho roku, lidi, je to všechno starý. To je 59. No, lidi, to je šílený, ne? Tak ono se na tom nemá co pokazit moc. Ale prosím vás. Říkaj mi, oni. Já říkaj oni. No co vám to, povídat? Ale pane, na tom se nemá co pokazit. No to bude. Oni pak smeknou. A... No ne, tak, ale musí se dělat kontrola a pak se vyměňují nějaký díly. Ty díly už nejsou, když je to z 59. Ne? To si taky říkám, no, že to je zvláštní. Jo, takhle, vy jste takové, jako nejdete do těch detailů radši. To je rozumný asi. Čili vy letíte a nějaký zvuky, nebo to sledujete to? Sledujete to, jo. To sledujete pořád. No. Já to sleduji v těch velkých totiž. Tak ono s tím ale můžete přistát na tom poli, v nejhorším případě, to s tím velkým deblbě, takže je to vlastně bezpečnější. No, bezpečnější. Se podívejte, kolik těch malých šťastně spadlo, jako. A podívejte se, kolik těch velkých. Takže, nevím, už teď jsem taková nervózní. A ty písničky všechny jste si psala sama texty? Jo, kromě Ega, tam trošku s Tomášem Belkem, jestli víte. A třeba teďko ten vztah s Pavlem, má to nějak vliv na texty? Tak on většinu z toho slyšel, cenzuroval to, tak mi... Jo, no, ne, já myslím u vás, jestli to má nějaký... To taky něco, ono to je docela poznatelný. To, no, určitě, když tak mi dejte třeba vědět, až si to poslechnete, co typujete, že to je... Ovlivněný Pavlem? No, to bych byla zvědavá na to, jestli to... Tady to hlava asi, ne? Ne, to zrovna ne. Proč ne? Ne, tak já podle názvu to tak jenom typuju. No, ale... Čili vy teďko chystáte turné, no ale holčičce tady 2 měsíce, tak jak to budete dělat? To asi nebude úplně nějaký zběsilý turné, to nebude, prostě jo. Bude. Uvidíme, jak to budeme jezdit, to, co se vyplatí a to, co prostě bude. No tak dobře. A Pavel s váma nebude zpívat? Ne, Pavel se mnou nebude zpívat. Bude se mnou zpívat Káťa Sedláková, která zpívá taky na Nafrnění. A no, vlastně na celý tý desce mám vokalistku Káťu Sedlákovou, se kterou jsme Kateřinu se poznali. Sedlákovou. No ale proč Pavel nechce zpívat? No protože tam nespívá v Nafrnění, tam jenom hraje. No Nafrnění nemusí zpívat, no ale může zpívat v jiných písničkách, že by jako se zapojil trošku. Jo, nějaký rapy třeba, kdyby jsme tam vymysleli. No, nebo že byste mu napsala dvojhlas, že byste si napsala. No tak můžeme třeba na další desku něco vymyslet. No. Když bych chtěl, samozřejmě. No proč bych Já mu nechtěl? Řeknu, že teda vy chcete a uvidíme, co on. Neřekněte mu, že vy chcete, že to tu rodinu stmelí, že jo? Dobře. No a tak on je takovej vždycky to, ale pak když ho to baví, tak je rád, ne? Jo, a teď on u vás zpíval, že jo? No. Panice. No. No jo, to taky asi z toho museli dlouho přemlouvat, ale pak byl šťastný. No právě. No, pravda. Máte on pravdu. Vlastně neví, z vlastně čeho bude šťastný. No. Takže já myslím, že on bude šťastný a to bude dobrý pro celou tu rodinu. No. A prosím vás, ještě taky jste dělala muzikálu v Luci, že jo, a já nevím, co všecko. Máte ještě tam nějaký koncerty? Ona bude derniéra, takže já nevím, jak to bude. Už je, myslím, na květem naplánovaná. Na další muzikál ještě? Ne, teď jsem dostala 2 nabídky už na ten další rok, ale odmítla jsem to, protože to ještě nechci. Ještě a vy teď chcete chvíli si pobejt no, ty koncerty, já si myslím, že to prostě zabere... dost času, že chci, no a že chci si zapamatovat texty a vlastně jako to pěkně no, zaspívat. Vy jste byla jako spořádaný dítě? Já jsem ze 3 sester prostřední a myslím, že jo, tak my jsme byli takový, jako, že mám o 6 let starší, tak jsme si jako vyhráli. A co tatíne? My jsme si vyhráli. Vy jste si vyhráli, no o 6 let to jde, no. No. Takže to bylo prýma. No ne, ale a co tatínek, jak to bylo s tatínkem, nežádal na dcery nebo neměl tyhle ty? Ne, vůbec. A my byli takový... 3 kluci a 2 dcery a otec na dcery strašně žádlil. Fakt jo? No on je jako bezmezně miloval, ale pak těžko snášel, že jako odcházejí.
Aha, ne, ne, tak to ne. To vás myslím, nebylo? Teďka je takový férovej parťák jo, pro nás. No myslím, teďka, že... no ale tak já jsem rád, že možná proto dcery nemám, možná, že bych byl jako otec, to bylo něco strašného. Aha. No, to on nemohl vůbec. Já jsem třeba byla strašně napnutá, co taťka mi řekne na desku, protože on je takový rocker, hraje na kytaru, každý den cvičí, ne jako veřejně, ale prostě jo. Sám si doma hraje už, co já jsem vlastně na světě. No. A přišla mi hrozně dojemná zpráva, že se mu... On totiž znal na Frněnou a ta se mu úplně upřímně vlastně moc nelíbila. Jo, jako a, nebyl to tak jeho no, styl no, asi. A tak říkal, jako, že je dobrý, ale že vlastně... A tak jsem mu to tam tak přinesla, tu desku. A on, že se teda nějak jako poslechne. A pak mi přišla taková krásná zpráva, že jeho to dojalo. Protože ono, oproti té na Frněný, tam ty písničky nejsou vlastně jako úplně... tak jako strašně srandovní, že jo, jako nějaký nadhled tam je asi vždycky, protože holci trhat žíly asi nikdy nebudu, ale tak prostě. Takže bohužel, ale přijdem po písničku, jako je nafrněná, pak už vás to nebude motivovat, že? Ne, tak to budeme zpívat furt teda, já už ne, ale že vás nic takhle nenamotivuje jako nafrněná, kde to bylo z určitýho zranění trochu. Trošku jo, to víte, že jo. Protože já jsem se tomu zasmála, ale zůstalo to tam jako takový ten červíček. No, proto to nečtěte. Že vám to je líto a přemýšlíte, a kde jsem co řekla a co vlastně a co jsem teda udělala a komu jsem jako a vlastně se z toho jak ustane. A samozřejmě jsem taky cítila i jako špatnost na tu holku, že jo, kterou taky jsem neznala. No. Takže se to obrátí úplně zbytečně. No ne, tak to nejlepší je to nečíst a ono se tomu nedá zabránit, no tak občas to člověk si přečte. Taky Bulvár se postará, to jsou dobráci od kosti. To je pravda, no. To jsou lidi, kteří jdou pak do nebe hned, takže ty dělají, co můžou. Ale já bych se toho nebál, nechte si, ať si píšou oni své, vy si píšte tohle. Pak jsem to později zjistil. Jo. No ale vy jste s ním absolvoval někdy nějaký turné, že jo, na Moravě, nebo když jezdil to křeslo pro hosta, nebo takovou estrádu vlastně. Jo, já jsem dělal 9 let zásobovače v Ingstavu, a takže jsem měl takový volnější tu pracovní dobu, takže táta, když přijel na Moravu, měl ty štace, tak my jsme spolu bydleli, já jsem napsal stavíva, že jo, a byl jsem v Intru. A počkejte, tohle to dneska už lidi ani neznají. Já jsem napsal staviva. No, jakože jdu pro zhánět materiál, jo? Jako, já jsem dělal obklady, dlažby, sklo a takovýhle. Vy jste byl zásoba. Ano, ano. Vy jste napsal staviva, to znamenalo, že se vrátíte, až se vrátíte. No, anebo se nevrátím. A nebo se nevrátím. No, což bylo většinou. S tím, že po 20 letech řekli, asi nepřijede. To byl socialist. No. Ano, ano. Že byste napsal staviva, jel jste s panem otcem na ty vystoupy. No, já jsem za ním na hotel, dělal jsem mu takový prostě... Jo, asistenta. Takový asistenta a objížděli jsme prostě ty křesla pro hosta. No, ale tak muselo to být zvláštní v tom věku to vnímat, protože to, jak byl otec milovaný, to bylo jako úplně neobvyklý, že jo. To. A myslím, že dneska nikdo takový ani není, protože... Ano, ano, ale tak oni byli vynikající dvojice byli, spolu, byli, no, že byli, jo. No. Sobák byl takový suchý a otec byl plný ohně. No ale mělo to pak na vás nějaký dopad, to, že jste byl syn takovýho, anebo že jste synem takový velepostavy českého herectví? Jako, dopad. Nechtěl jste být hercem nikdy? Jo, já jsem dělal dvakrát zkoušky za Komáru, ale vždycky jsem se dostal. Komáři se ženili, takže to nešlo. No, ne, tak jako dostal jsem se až takhle, jo, tam bylo 200 děcek, za každým stál nějaký rodič, prostě to byla baletka, to byl trumpetista a tohle a já jsem tam byl sám, ale věděli, že jsou menší, tak jsem si, že jsou hned Otelo, nebo já nevím, ale nicméně jsem se dostal až úplně do toho nejužšího finále. Jo. Tak první rok, nemohl bych vás poprosit o trošku hory mě... Jo, a teď, jak jste si volí z tu pusu, tak se mi vybavil úplně otec váš teda. No, my jsme jako rodina lízačů. No. Takový to. Jestli vám to nevadí, není to alkohol. Ne. Je to opravdu voda. No a já jsem první rok prostě se dostal mezi posledních 10, 8, jich myslím, přijímali. A tam mě zkoušel nějaké, všechno jsem udělal na jedničku a pak tam byl nějaký prorektor Srna nebo co a ten mě tam a teď tam mě zkoušel z tohohle a toho a přes dívky nějakých ruských klasiků. Já říkám, ale pane profesore, kvůli těmto niancím já se sem hlásím, abych to načerpal, jo. No, říkám, nepřipravené za 4, tak jsem se nedostal a říkám, dělám to jak táta, budu chodit, přijdu i příští rok. Ano.
A tak jsem přišel zase příští rok. Zase jsem se dostal až do toho finále. Pak zpětně se tam přijali kluka, ten u pohybovek neudělal ani kotrmelec. No a mě napsali, že mám nevylečitelnou vadu řeči. No. To máte po otci. No po otci, no. Otec ní tady se stal jedním z největších českých herců teda. No, no, no. No a pak jsem se ovojenil a narodil se mě první syn a tak už jako, že jo. Rodina, starosti. Starosti v té době. Jako, no ale se... sestra Martina nebo sestra z druhého manželství Martina, je herečka. No, to ano, je vlastně z těch, jste čtyři děti, ne? Čtyři, no. Vy jste dvě no, děti z prvního manželství? Vlaďka, jo, a Honzík s Martinou. No a vídáte se někdy? Teď Honzík byl u mě tam na šedesátinách, je to jo? 12 dní, no. 12 dní? Tak jsme si zabrnkali na klofnu a... On je hezký, že jste symetricky rozdělený, že? A vlastně kluka, holka, kluka, holka. Kluka, holka, no, tak. Tak otec tomhle byl řádný. Byl. No, on byl pečlivý na některé věci hodně. Aha, pečlivý a důsledný. Důsledný. No a... jsem šel na malý pivo v pátek a za 7 hodin jsem volal manželce, že jsou na Šumavě. A jak jste se tam dostal? No, já jsem prezident Čumury, jo. To je Česká unie málo uhlaných rybářů. Jo. Jo, my každý máme rybí trobo něco menší než ti borci, co říkají, takovou jsem chytl, no. No a tam byl jako polom, tak jsme tam měli sázet kapří hlavy. Jeli jste tam co? Sázet kapří hlavy. Sázet kapří hlavy? Mm. Jak se to dělá? No tak když prostě se nevyprodají vánoční na trhách, jak lidi si berou hlavy na polívku, tak prostě odkoupíte to za nějaký malý obnos a když je polom, tak je sázíte, oni pak ty stromky líp jako rostou. Vánoční. Oni trošku víc smrdí, oni lidi aspoň neřežou pak. Já musí ho jest říkat. Tak máte teda, to jsem ještě neslyšel, sázet kapří hlavy. No tak říkám, to jsou takový. A primář říkal, pane Menšík, vy to jako tohle. A dneska už dobrý? No tak já jsem 3,5 roku jsem abstinoval a já jsem jezdil asi 10-11 let s Bolkovou 11 fotbal. A jednou jsme byli někde v Letovicích. A pozvali nás pak na diskotéku a já tak samozřejmě furt matonka, kafe. A kluci tam dostali prezent vodku a džus a to a mě ta matonka došla, tak jsem si... Já vám doleju radši. Ne, nemyslím, teďka nemyslím, jako, to, jako na té diskotece tehdy. Aby náhodou, no. Koukám, že to je u vás riskantní, no, ale... No, tak já jsem si od kluku nalil ten džus a čučím na Havaj, jak tam se kroutí na té tyči a... No a Ara Pospíšil, basketbalista, mě tam v nestřeženém okamžiku nalil vodku. No, no a já jsem to nevěděl. Čujete, cinknem si, ať jo, máte pocit. Na zdraví a na pana otce. Ano, ano. No já jsem se takhle napil a říkám, nebudu říkat to slovo, kdo mě tam nalil vodku. No lochec, Jirka Sedláček, manažer, říká, Peťo, dej to pryč. Říkám, ne Jirko, dobrý, to mám pod kontrolou. No jsem to vypil, pak už jsem si nechal nalít druhou půl na půl. No byste to zkontroloval, no. Pak už říkám toto, no a... No už jsem jel až do rána, no. Bod počatý organismus, jo, chutnalo mě to jak svině. Stálo mě to asi 10 ten večírek. Jo, abyste... Jo, ale... takže, no... Ale to už jako člověk je, už to má jako takový pod kontrolou, už jako, no. Jste nejel zpátky na leží. Když se mě pan primář tehdyž mě přijímali, ne, tak on se mě jako ptal, jako, asi tak jako, pane Menšík, jako, prosím nás, ranní doušky byly, já říkám, pane primář. Ranní doušky, no tak jako, když se ráno hned potřebujete, nevíte, spravit se, nebo jestli pokračovat, když nejdete do práce, můžete pokračovat. Ano, ano. Jo, a okénka byly. Já říkám, no byli. On výborně. On měl úplně radost, že splnil všechny ty parametry. Jo, kolik kouříte? 80 denně. Sestřička zase úplně si lekla a říká, no tak na to tady nebudete mít čas, jako. Což teda měla pravdu. No, takže tak jako... No, takže... a tak v podstatě jsem... On se mě ptal, kolik jako vypiju. Si vypiju půl litra. Já říkám, já to nemám jako na litry, já to mám na dny. Jo. No, a tak a po té léčbě už to skončilo tady tohle, jo. No a tak teďko si občas napijete? Jako? Jo, jako já to, tom, v této době se nedá jako bez alkoholu. Někdy se pám na zprávě a musím si hnedka rád. Jo, takhle. Jako...
Kdyby byl svět klidnější, člověk by třeba nepil, jo, tak, ale tak. Co hledem na to, a taky přišla zima nečekaně najednou. No, tak teď tam mám plnou almaru z těch dárků, jak jsem dostal těch kořalek. Já doma nepiju a nikdy jsem nepil a prostě potřebuji jako ten větrák slyšet, jo, ten, jak ty židle šoupou, jo, a takhle. Jo? Jo, jak ty krýdle bouchají. Já musím do terénu, jo, takže. A vy vlastně, když přijete do hospody, tak máte taky pocit, že jste doma. No, to vám, to je for. My, když jsme se přistěhovali z Prahy do Brna, tak maminka dostala byt na Tučkové. Představte si, v sedmičce, v číslo 7, a ano. Vedle v 9 byla hospoda, ta se jmenovala Domov. Domov. Jsem se oženil tohle a pak zhodou náhod jsem koupil si půdu na rohu, hned z druhé strany té hospody. A tam jsem stavil půdní byt. A já vždycky, když jsem šel jako, přijel z práce, zaparkoval jsem Šemíka, ne? Musíte to překládat, tady jsme v Praze. Auto víte. Jako auto Šemíka. Tak, tady se lidi leknou, že jste měl koně. Ne. Zaparkoval jste Šemíka, no. No a šel jsem a kolem toho Domova. A tam jsem skončil a domů jsem nedošel jako do toho vlastního. No, tak člověk, to je taky sil, to je taky zločin. Tak druhý den jdu a říkám si, nepůjdu tam jako v mým blbě. A zase jsem tam lezl, jo, ale to tak. Bylo před tou léčbou jako, jo, takhle. Jo, no a ono ještě, když se to jmenuje Domov, tak je to návodný, že jo, nebo bylo to návodný.